Čau lidi, já jsem Fubi.cz a konečně naší večerce uskladnili fizzy drink. Je tam teda zatím jenom tahle tropical příchuť, kola a malé tam zatím nejsou, ale to nevadí. Tak, můžu si to načít. Můžu to otvírat na celé. No, koní to? Jako mám to úplně v podstatě a ukáž, chudnáme to. Voní to jako hezky to voní, jo? Ne, znám tu vůni, ale nevím, jak to chce. To. Mě to chutná dost. Je to tropický ovoce, prostě mango takový tam je cítit. Tropicky je to docela sladký dost. Ale jako dávám tomu takovej nedlíku. Nenatáčí tady blbosti, hele. Dávám tomu takových 8,5 z 10, jako je to docela dobrý. Já tomu dávám 4 z 10, protože mi to absolutně nechutná. No, chutná mi to, ale ne tak moc, protože je to docela chemický. Takže jako... Je to dost chemický, ale jako podle mě to je dobrý. Takže tohle byl náš názor, že si kupte fizzy drink, pokud ho chcete teda ochutnat, jo. Pokud nechcete, tak na to serte. A dejte like, odběr a čus. Mimochodem stál 30 korun. Podle mě... Příště se ho nekoupím, ale dobrá ochutnávka.